Jongen, loop ze doen. Loop ze doen. Nou, loop ze doen. Doop ze doe. A jde opředu, běž. No běž, jde opředu hledat. Tam hledy. No to je dobře, ta je šikovná, dopředu. To je dobře. No to je dobře, ta je šikovná, ano, to je dobře, ty jsi šikovná. Dobře. Pojď, dobře. Dobře, pust.